Krásný den. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Business Heartbeat, kde si s Jirkou Juránkem, expertem na Business Excellence, povídáme o tom, jak se stát lepší verzí sebe sama. Jirko, ahoj. Dobrý den všem posluchačům a divákům. Jirko, dneska si budeme povídat na téma úspěchu. Co pro tebe úspěch znamená? Tak ještě jednou dobrý den a ahoj a děkujeme všem divákům a posluchačům, kteří nás sledují a kteří nás sledují pravidelně. A já bych se spíš, Jirko, zeptal možná tebe, co je pro tebe úspěch, když jdeš třeba po ulici, jak vnímáš úspěch? Jsou to drahý auta, který projíždějí kolem tebe, nebo jsou to dobře oblečení lidé, nebo je to naproti přes ulici paní v parku, která venčí svýho psa? Já myslím, že to může být pro všechny ty, co si řekl, zrovna to, co dělají, anebo ani pro jednoho zrovna to, co dělá. To je asi o úhlu pohledu. Je to přesně tak, protože vlastně ten úspěch je všude kolem nás a je to tak individuální, protože každý to vnímáme úplně jinak, vlastně tu míru nějakým způsobem toho úspěchu, nebo ten úspěch jako takovej, že vlastně pro někoho to může opravdu být to drahý auto a je to ten symbol, je to ten status, je to ten symbol toho úspěchu. Pro někoho to může být, že má vlastní bydlení, pro někoho to může být, že je svobodný, že je finančně nezávislý. Pro někoho úspěch může být, že má zdravou rodinu. Myslím si, že v naší společnosti převládá pocit, že úspěch rovná se prachy. Že vlastně čím víc peněz máš, tím jsi vlastně jako úspěšnější. Ale co když je to všechno jinak? To je vlastně docela zajímavý. Pro mě osobně je docela velký úspěch to, že jsem otevřel tady tohleto studio. Byl to obrovský krok do neznáma, ale vlastně to, jak to za ty 2 měsíce funguje, tak vidím jako úspěch. A to je přesně o tom. Já zase za svůj úspěch vnímám, že můj největší úspěch je to, že jsem po téměř 20 letech dokázal vlastně jako odejít z korporátu. Dokázal jsem v té zlaté kleci otevřít ty dvířka a vyletět vlastně jako ven. A letos je to vlastně jako, 5 let, co stojím na vlastních nohou svým způsobem. A vezmi si člověka jako já. Manažér, 45, má všechno, má vysoký plat, má funkční požitky, má 3K, že jo, kilo kancelkára. A přesto není spokojený. Přesto vlastně není ani spokojený s tím svým úspěchem. To je docela blbý. Je. Co mám v takovém případě dělat? No já bych asi definoval vlastně, co chci na začátku, to znamená, a jsme zpátky u definice vize, jo, ve vision boardu prakticky. Jo, nastavím si vision board, přesně vím, co chci, čeho chci dosáhnout a pak se zaměřím na ty metriky toho plnění. To znamená, že vlastně najdu, co mi tvoří ten ideální stav toho, že jsem úspěšný. A tím myslím jako sám pro sebe. Jo, bez ohledu na nějaký ego, možná naplnění svého ega, budiš, ale bez toho, aniž by to museli nějakým způsobem vnímat ostatní. Protože pokud dneska za úspěch pokládáme to, že si koupíme sportovní auto, luxusní auto a říkáme si, jsme úspěšní, tak je to statusový. Jo? Samozřejmě tím, že je to sen, a už jsme o tom mluvili, tím, že je to sen, tak prostě si splníš ten sen, jsi rád, pokud tě to fakt baví. Ale spousta lidí si to koupí opravdu jenom, aby uspokojili svoje ego. Jo? Tam vnímám, že to je jako docela jako blbě. Na druhou stranu, když se pak podíváš na běžného, téměř vyhořelého manažera, který pracuje v nějaké firmě, ten bude chtít 3 základní věci. Ta první věc bude, že chce mít víc času pro rodinu. Prostě chce víc času trávit s rodinou, že nemá čas. Druhá věc bude, že chce zvýšit svoji fyzickou kondici, protože to je většinou to, co my jako lidi zanedbáváme v momentě, kdy jsme v nějakém kolotoči různého dění. A ta třetí věc bude, řekněme, nějaká smysluplná práce. A to i za cenu toho, že ta smysluplná práce bude za menší peníze, než on vydělává doposud. Takže si vem člověka, který jde tím kariérním rozvojem, jde si po těch schůdkách, prakticky opravdu dnem i nocí maká na tom, aby dosáhl toho svého úspěchu a v ten moment si ani neuvědomí, že v tom úspěchu je vyhořelej, vůbec neví, co dál a najednou se začne obracet k věcem, který mu předtím nedávali v úvozovkách smysl, protože se hnal někam. Existuje takový hezký pořekadlo, a teď nevím, kde jsem, ani nevím, opravdu teď nevím zdroj, někde jsem to buď slyšel, někde jsem to četl, netuším, ale je to o rybářovi, který
za kterým přijde borec a říká, ty tady takhle jako chytáš ryby. A on říká, jo, a co s nima děláš? A on říká, no já je potom jako jim. A on říká, no tak jich chytej víc a můžeš je prodat. A co bych z toho jako měl? No, bys je prodal a mohl bys vydělávat velký peníze, takhle nemáš jako nic. A on říká, aha, a co bych s těma penězma dělal? On říká, bys mohl koupit třeba nevím, baráky, auta, mohl bys jako vést spokojený život, jako, aha. A proč bych měl jako spokojený život? No to bys si pak mohl dělat jako co chceš, třeba chodit na ryby. Jo, nevím, jestli to říkáme jako správně, ale prostě borec, který sice neměl nic, ale chodil na ty ryby, byl vlastně jakoby v klidu, tak díky tomu kolotoči vlastně se dostal zase zpátky na začátek. A to je ta myšlenka, která zatím je a vlastně si ji uvědomit po té cestě. Nějakým způsobem, co je opravdu to naplnění. Jo, což nám řekne ten vision board ve finále. Jasně. A je to teda, nebo jde teda o úspěch nebo pocit štěstí? To já nevím. Za mě je to obojí asi. Je tvůj úspěch, když se cítíš šťastným? Asi jo. A když si definuješ tu linku od vize a začneš vlastně na tom jako makat, začneš si to odmakávat, abys toho dosáhl a já v půlce té cesty za tebou přijdu a zeptám se tě, jak ti to jde? Co mi odpovíš? Tyjo, těžko říct. Já se poslední dobou snažím na té cestě, kde jsem, tak si zpětně jakoby uvědomovat, za co jsem vděčnej. Protože jsem vlastně postupem času zjistil, že jsem tohleto ztratil a pro mě je to jako hodně důležitý, nebo aspoň teď poslední týdny je to pro mě hodně důležitý si zpětně uvědomovat, že to, že že dneska někde jsem, tak vlastně není samozřejmost a být za to vděčnej. Takže asi bych odpověděl, že to jde. A to je super. A je to do jistý míry, bych si troufnul tvrdit, že to je výjimka. Protože my víceméně nevíme, jak to jde. Jo, jako běžně, když bych se zeptal kohokoliv, kdo se dá na nějakou cestu, tak vůbec neví, jak to jde. Protože nesleduje nějaký metriky. Jsme lapený v té operativě a jsme zaměřený na ten výkon. To znamená, opravdu pracujeme na těch snech na svobodě, pracujeme na tom, abychom dosáhli toho, co chceme, ať je tam na konci cokoliv. To je u každého něco jiného. Ale málo kdo z nás si vlastně jako zapisuje ty svoje úspěchy. A co vychází z nějakých měření, z nějakých průzkumů, pouze 20% to dělá. Pouze 20% lidí, kteří se do něčeho pustí si nějakým způsobem zapisují svoje úspěchy. A já když vzpomenu, možná poslední moje angažmá, takový jakoby dlouhodobější, bylo, když jsem vedl tým lidí a my jsme jeli hroznou pilu. Bylo strašně moc vlastně jako aktivit, bylo strašně moc vlastně jako věcí, které jsme potřebovali vlastně jako dokončit a my jsme je dokončovali v čase velmi rychle. Bylo opravdu, ta šíře těch aktivit byla tak obrovská, že vlastně my jsme neustále se zabývali pouze tím, co je v budoucnu. Jo, to znamená, dostávali jsme ty nové požadavky, nové zakázky, potřebovali jsme rozběhnout nové projekty, nové aktivity k tomu, abychom dosáhli toho daného cíle. Byli jsme myšlenkama neustále v budoucnosti a vlastně jsme si neuvědomovali ten přítomný okamžik. Co se stane, když si neuvědomíš přítomný okamžik, tak je, že ty přestaneš vlastně vnímat dokončení nějakých úkolů, které ale ve skutečnosti jsou úspěchy. Takže vlastně my jsme jeli pilu, ty lidi byli hodně, řekněme, unavený, dostali se až třeba na pomezí frustrace. A já jsem potom jednou nad tím přemýšlel a na konci roku jsem těm lidem říkám, sepišme všechny věci, které jsme za ten rok udělali. Od ledna do prosince. A vytvořil jsem potom po večerech prostě brožuru, kterou jsem nazval ročenkou. A tam jsem dal ty největší, nedal jsem tam všechny, dal jsem tam jenom ty nejklíčovější vlastně aktivity, kterým jsme se věnovali v tom roce. A ta brožura měla skoro 100 stránek. Jo, a bylo tam opravdu jako spoustu aktivit, které nádherně ilustrovaly vlastně ten rok. A který vlastně ti ukázali, kolik těch úspěchů dílčích si vlastně jako dosáhl. Kdyby jsme tuhletu aktivitu neudělali, tak za rok, 2 nevíš nic. Nespomeneš si prostě, že ten rok byl vlastně jako úspěšný. Nespomeneš si na to, co si všechno dokázal. Protože k čemu dojde, je, že ty začneš ty věci vnímat jako samozřejmost. Proto říkám, zapisujte si svoje úspěchy a uvědomujte si svoje úspěchy. Zapisujte si úspěchy. Já si úspěchy nezapisuju. Měl bych teda začít. Za mě určitě. Ty si tím zvýšíš sebedůvěru. Ty
a začneš sledovat svůj progres. Ty se budeš na ten úspěch dívat trošku z jiného měřítka, budeš sledovat ten progres jako pokrok a hlavně potom ti to pomůže v tom období, kdy máš o sobě pochyby, kdy vlastně jako najednou se dostaví takový ty pochyby o tom, do čeho ses vlastně jako pustil. Jo, je to často takový to období, kdy nedosahuješ výsledku, jo, kdy prostě seš na cestě, tomu říkám období sedby, jo, když si vezmeme přírodu, musíme něco zasadit a potom to roste. Jo, a ve své knize tohle připodobňuju hodně k lotusovému květu prostě. Jo, něco, co raší v bahně, musí přes tu dlouhou, řekněme, cestu se dostat až na hladinu, kde teprve to rozkvete. A to si myslím, že je ten nejpodstatnější bod, že vlastně, když se ty úspěchy nezapíšeš, tak na té cestě dlouhodobě se nemáš o co opřít. Dobře, zapisuju si úspěchy, ale vydržím to jenom 2 měsíce. Co s tím? Měl jsi přehnaný očekávání, neměl jsi komplexní systém a chyběla ti zpětná vazba. Nic víc. Tohle jsou 3 hlavní důvody toho, proč to nefunguje. Proč ty lidi s něčím začnou a nedotáhnou to. A víš proč? Protože všechno chceme hned. My prostě nečekáme. My něco začneme a my chceme ty výsledky mít hned. Hned, co nejdřív, hned dosáhnout všeho. A jak jsme si řekli mnohokrát, tohle téma se nám neustále v těch podcastech vrací. Tohle nefunguje. Ty opravdu musíš být konzistentní na té cestě. A tyhle 3 důvody opravdu, jako když se podíváš na cokoliv, tak se podívej, jestli jsi tam opravdu jako máš na to systém nějaký, stanovil jsi ty očekávání. Jako když řekneš, že chceš zhubnout a řekneš, do měsíce zhubnu 10 kg, tak ti říkám, že nezhubneš. Víš, že to prostě není reálný, ale zhubneš 2,5 kg úplně v pohodě. A když si nastavíš to očekávání, který je relevantní, a bavili jsme se o smart cílech, no, tak to zvládneš. Jasně. Co bych teda měl reálně udělat? Pokud už máš dneska vision board, tak přesně víš, čeho chceš dosáhnout. Takže nahoře někde v hlavě, a dneska možná na té ledničce nebo kdekoliv ti to visí, máš svůj vision board a víš, co je tím snem, čeho chceš vlastně jako dosáhnout. A ty na základě toho se podíváš na 3 klíčové oblasti, o kterých by se měl starat. A to je mysl, duše, tělo. Jsou to nejbližší, co vlastně dneska máš, o co by se měl starat. Ale pak jsou klíčové životní oblasti, které vlastně ti nějakým způsobem definují, kde by se měl nějakým způsobem jako aktivizovat a začít něco dělat. A to je za mě na prvním místě zdraví, na druhém místě rodina a vztahy, na 3. místě osobní rozvoj bych dal, pak bych dal finance a pak bych dal kariéru nebo zaměstnání. Jo? To má 5 základních oblastí. Jo? Ještě jednou. Zdraví, rodina a vztahy, osobní rozvoj, finance a kariéra, respektive zaměstnání, to je jedno. Jo? Jestli to je nebo podnikání. Jo? To je jedno. Prostě to, co ti nějakým způsobem generuje peníze. A u toho zdraví mám na mysli jak fyzický, tak to mentální zdraví. A ty vezmeš tyhle oblasti a prakticky si k tomu sepíšeš KPIs, který vlastně budeš měřit. Vysvětlíš mi, co je to KPIs? Klíčový ukazatel výkonu, Key Performance Indicator, je vlastně metrika, díky který ty můžeš měřit nějaký úsilí, nějaký vývoj. Ale ve firmách máš spoustu třeba dashboardů, kde prostě máš na první pohled, vidíš, jak se ti vede v kterých oblastech, a aby to pro tebe bylo ještě přijatelnější a viděl jsi to na první dobrou, tak je tam semafor. Jaký semafor? No jasně, semafor. Semafor je technika, kterou používáme ve firmách na to, abys vlastně na první dobrou viděl, jestli se ti v tom daném KPI, řekněme, v té dané metrice, jestli se ti daří nebo ne. Takže ty, když potom máš nějaký graf a nechceš jít do toho grafu, nechceš sledovat, jestli tam je prostě, kolik tam je procent, nebo čehokoliv, tak tam prostě máš kolečko a to kolečko je buď zelený, oranžový nebo červený, protože když jedeš autem, taky nechceš, aby si stál v koloně nebo aby ti padla červená. Chceš jet furt na zeleno. Jo, takže víceméně, když se ti potom jako daří, tak máš zelenou, když, řekněme, nedosahuješ těch výsledků oranžovou, když fakt je tam nějaký kritický ohrožení dosažení toho výsledku, tak je tam červená. Takže si tam dám zelenou, když chci zhubnout 10 kilo do 1 měsíce. No, to si nedáš, no. Tu zelenou si tam dáš v momentě, kdy budeš dosahovat těch dílčích cílů. Takže když si představíš nějaký graf, ten graf budeš mít, řekněme, že těch 10 kg, nevím, budeš ti zhubnout za
za 10 měsíců, ať se to dobře počítá. Za 10 měsíců, jak si uděláš graf, který má 10 měsíců a začneš vlastně na nějaký váze a cílová hladina bude vypadat tak, že začne na těch, řekněme, ty cílové váze a pak půjde v rámci měsíce o 1 kilo dolů. Jo? A ty se tam tu zelenou dáš pouze tehdy, pokud opravdu z měsíce na měsíc to kilo opravdu zhodíš. Jo? Pokud nezhodíš kilo, ale zhodíš jenom půl kila, tak tam dáš oranžovou. Pokud nezhodíš nic, tak dáváš červenou. Dobře, ale co když to tak plánuju, ale prostě start je pomalejší a na plný výkon jedu až v závěru. Tak si to upravíš. Budeš mít plácnu 80 kg, budeš chtít 10 kg dolů, začneš na 80, dáš se tam, já nevím, půl kila další měsíc, půl kila další měsíc, půl kila další měsíc, půl kila další měsíc, takže první 4 měsíce po půl kilech a pak každý měsíc prostě už si to doplánuješ. To znamená, že vlastně, ale pořád jedeš tu techniku. To znamená, že pokud těch půl kila nezvládneš, červený. Pokud to zvládneš, zelený. Pokud zvládneš 0,2, tak oranžový. Jo? Jasně. Jo, takže je to nějakým způsobem trendový ukazatel, a který ti to říká vlastně na první. Pokud budeš mít 5 ukazatelů, který budeš sledovat jako ve svém životě, tak upřímně nepotřebuješ v uvozovkách žádný semafor. Jo, to je nesmysl. Ale pokud těch, řekněme, jako svých klíčových ukazatelů budeš mít 15, 20, tak už jako je dobrý se podívat na první dobrou a sledovat to, jo, ale nevím, jestli bych tohle úplně jako převáděl do běžného života, že bych já osobně u svých jako a sleduju si spoustu věcí, semafory tam nemám. Jasně. Prosím tě, není na to nějaká aplikace? Já používám Strides. To je apka vlastně, kde můžeš sledovat cokoliv. Ty si tam vlastně vytvoříš ten habit nebo ten návyk, který chceš třeba sledovat. V případě třeba hubnutí si tam dáš cílovou položku a ta apka ti každý den na základě prostě času, který jí dáš, tak tě buzeruje, aby si zapsal aktuální hodnotu. Jo? Ona ti vypočítává projekci. Takže jak když třeba jdu dolů, tak super, tak ona mi řekne, že třeba do dubna, že mám ten cíl jako do dubna, tak ona mi tam píše, super, jako dosáhneš tohodle a tohodle, když půjdeš tímhletím tempem. A pak stačí, abych si o víkendu dal víc vína, než potřebuju a jdu s váhou nahoru. Tak ona mi vypočítá, že do dubna budu mít třeba 15 kg víc. Že ona vlastně tu trajektorii jakoby mění. Tak v tomhle tápka jako úplně není jako dobrá. Ale co je skvělý, je, že ona už tam má ty oblasti vytipovaný, ty rozklikneš, buď si můžeš vybrat, anebo si vyloženě jako vytvoříš svůj vlastní návyk. A ten screen potom vypadá tak, že máš vlastně jenom ty informace o tom a rozkliknutím se dostaneš na grafy, máš tam krásný trendy, je to všechno krásně jako vidět. Takže jako Strides stojí to pár stovek, k 1000, ale za rok, ale je to jako za mě opravdu jako funkční a strašně jednoduchá apka. Není tam nic, co bys musel složitě extra jako nastavovat. Prostě si stanovíš cíl k nějakému datu a sleduješ průběh. A to by to automaticky říká, jestli dosáhneš nebo nedosáhneš. Takže Strides je určitě jako dobrá pro ten osobní život. Asi bych ji nepoužíval na nějaký pracovní úkoly nebo na nějaký pracovní, řekněme, jako dashboardy, na nějaký přehledy. Podle mě bys už pak potřeboval nějaký CRM, jo, nebo něco prostě, co ti bude ukazovat v čase prostě výkon v jednotlivých ukazatelích. A nemůže se stát, že potom budu přehlcenej, jak mám sledovat jenom to důležitý? Ta přehlcenost určitě může nastat. Za mě je dobrý si stanovit jasný cíle pro nějaký vyvážený život. Takže ty si vezmeš těch 5 oblastí a ke každé oblasti si prostě stanov nějaký cíle, který ti jako dávají smysl. Takže třeba u zdraví ty si dáš spánek třeba, jo? Že minimálně 7 hodin chceš prostě spát. Jo? Když si pořídíš nějaký prsten, hodinky, bude ti to měřit automaticky, nemusíš se vůbec o to starat a budeš mít přibližnou informaci o tom, jak si stojíš s tímhletím cílem. Jo? Pak tam dáš cvičení, že 3krát týdně budeš cvičit 30 minut. Upřímně u zdraví to asi stačí. Můžeš si tam dát nějaké jídlo, ale to už je složitý, to už jako, jo, ale pokud potřebuješ, vnímáš to, že to je důležitý, nastav si to tak, jak opravdu ty potřebuješ. Pak máš oblast financí a u financí si dej cashflow a úspory. Nic víc nepotřebuješ. Sledovat cashflow, jo, příjmy, náklady, všecko, jak máš likvidní peníze v aktivech a tak dále. A dej si tam úspory. To znamená, kolik úspor máš zase v čem, jestli máš zamčený na delší dobu, jestli máš odemčený, když se něco stane, jak budeš moct reagovat a tak dále. U vztahu budeš mít 100% nějaký kvalitní čas strávený s rodinou. A stanov si, kolik hodin v týdnu chceš mít kvalitní čas. A ten kvalitní čas je přítomný čas. To znamená,
opravdu vědomý čas s tvojí rodinou. Ne, že budeš sedět v obyváku na gauči, tvoje děti si budou hrát v koutě, tvoje žena bude umývat nádobí a ty budeš na mobilu. To není kvalitní čas s rodinou. Kvalitní čas s rodinou je nějaký vejlet, kde jste všichni spolu, mluvíte spolu. Kvalitní čas s rodinou je to, že opravdu jako spolu řešíte nějaký věc, že si spolu vyprávíte pohádky, že spolu trávíte nějaký čas. Jo? Takže a ten si stanov na nějaký hodiny a řekni si dobře, pracovní týden má 40 hodin, tak si řekneš, hele, já bych chtěl s rodinou strávit minimálně 20 hodin. Jo, anebo 10, anebo 15. Jo, anebo začít klidně na mí, pokud dneska se ti to nedaří a máš hloupou hodinku za den, kterou strávíš s rodinou, no tak v týdnu to je 7 hodin, tak si stanov na začátek 10. Jo, a postupně to navyšuj. Pokud je to pro tebe ta priorita, jo, pokud je priorita pro tebe ty sám, tak samozřejmě si tam stanovíš nějaký čas zase pro sebe. V tomhle určitě nastavení máš pak přátelé, máš pak spoustu vlastně jako známých, i pro ty potřebuješ nějaký čas, jo, proto ty vztahy a rodina dohromady. No, u rozvoje potom si nastav třeba počet knih, který přečteš a dej si tam cíl, hele, přečtu 1 knížku měsíčně. To není nic složitýho. Jo? Jak jsme se bavili, prostě 10-20 minut denně, nebo 10-15 stránek denně, máš přečtenou knížku za x dní a stihneš za měsíc i 2. Jo? A dej si jednu prostě. Jo? A dej si, že se každý měsíc zúčastníš jednoho online kurzu. A nebo že se zlepšíš v nějaký dovednosti, anebo si osvojíš nějakou novou dovednost. A nebo budeš poslouchat tolik a tolik podcastů. No a v biznesu by tě mělo zajímat vlastně tvůj obrat, ať už jsi zaměstnání nebo podnikář, to znamená, jaký je ten příjem, jak ho můžeš ovlivnit a spokojenost tvých zákazníků. A spokojenost jak těch interních, tak těch externích. Jo? Interních v rámci třeba firmy, korporátu, pro koho dodáváš ty svoje služby v rámci toho korporátu, v rámci podnikání samozřejmě tví reální zákazníci, kteří jsou platící. Jasně. To si dám teda do tabulky, vyplňuji. Ty to už je na tobě, dej si to do tabulky, nebo si to klidně piš do deníku. Jako to je, záleží na tobě, který systém ti bude nejlíp fungovat. Jasně, ale co když postupem času zjistím, že to nefunguje a že to nekoresponduje s mojí vizí? OK, pak zkus použít metodu Impact. Impact je metoda, pamatuješ si, jak jsme se bavili o smart cílech? Mm-hmm. Tak víceméně Impact je hodně jakoby podobná, ale je vlastně hodně zaměřená na ty trackovací, řekněme, metriky. Jo. V našem případě to Ičko znamená important, to znamená, je to důležitý pro tvůj cíl. Mko je stejný, jako je ve Smartu, measurable, to znamená, že to je měřitelný, to znamená to, že to opravdu jako můžeš změřit. Jo. Pčko je potom, že to je praktický pro to sledování, to znamená, můžeš si říct, aha, tahle metrika je to praktický, protože já dostanu informaci o něčem, co potřebuju. A je actionable, což je akce, je to nějaký ovlivnění toho, že vlastně ten výsledek můžeš vlastně jako ovlivňovat ty sám, že ty jsi zodpovědný za to, že ho ovlivňuješ. Pak je tam konzistence, jo, to jsme si říkali, že to je to, že prostě jsi konzistentní, je to sledovatelný v nějakém čase. A pak je to time-bound a to je vlastně, že to je časově ohraničený, taky podobně jako u Smartu. Takže vlastně v tom nastavení je to podobný jak Smart cíle, akorát ten impact ti vlastně jako řekne o tom, jestli ty metriky jsou dobře jako nastavený, jo? I ty cíle ve finále, jo? Protože ty tím můžeš vlastně sledovat tu relevanci a tak dále a vyhodnocovat si sám pro sebe, jestli to tvoje nastavení bylo jako v pohodě. Já jsem měl jednou klienta, který vyhodnocoval si 35 různých prostě metrik, jako on to miloval. On měl na to krásný Excelový tabulky, prostě všechno jako sledoval, strašně moc času s tím strávil. A my jsme řešili relevanci těch dat pro jeho podnikání, pro jeho vlastně jako biznis. Jakože jestli opravdu to je pro ně jako důležitý. A když jsme skončili, tak on sledoval měsíční příjem, sledoval zákazníky, to znamená, řekněme, kolik těch klientů je platících, jak jsou spokojení, on měl takový jako systém na NPS score a pak jsme sledovali, kolik času tráví přípravou obsahu pro sociální sítě, pro všechno. Znamená ne dosah, ale to, kolik on stráví času. A poslední vlastně, co jsme sledovali, tak byla konverze z leadů na klienty. 5 základních vlastně ukazatelů pro tu jeho práci. Takže těch 35 on vlastně jako zúžil a on se strašně pochvaluje. Protože on tam vlastně vidí to, co je jako podstatný. A to je to, co mu vlastně jako stačí k tomu podnikání. Mně se asi víc líbila ta varianta 5 oblastí. Ke každý si nastavím 3 metriky, což je dohromady 15 metrik, to je asi zvládnutelný. A ty musíš z toho udělat jenom rutinu. Jo, to znamená prostě
pátek, v sobotu, v neděli, v pondělí, to je jedno, si sedni a prostě ten týden vlastně nějakým způsobem vyhodnoť. Nic víc, to zabere pár minut. Jasně. Jak to máš nastavený ty? Jak sleduješ KPIs? Ty u mě je to především o času na to, abych vlastně to vlastně mohl sledovat. Takže já nejsem takový ten typ, který by to vyhodnocoval v rámci nějakých speciálních tabulek. Já mám na to apky. A víceméně ve Strides sleduju všecko, co se týče vlastně jako s mým jako životem, s nastavením a těmahle věcma. Zdraví sleduju v Apple Health, takže mám propojený Withings, že váha Withings, která mi říká veškeré jako věci, hodinky a tak. Takže víceméně tyhle informace dostanu ze zařízení a automaticky se mi tam loadujou. Já mám výborného doktora, který ve své aplikaci mi vlastně jako dává údaje, takže já mám veškerý údaje o krvi. 2krát ročně prostě vidím i vlastně jakoby progres v kterých jako ukazatelích, včetně cholesterolu a těch věcí, takže to je taky super. Na finance používám Notion, takže tam si vedu jak finance, vedu tam vlastně i projekty, jo, v Notion a mám tam i databázi klientů, to je vlastně jaký malý moje CRM-ko, takže tam jako si vedu ten biznis, víceméně, ale hodně používám aplikace typu Freeform, s klientama vlastně využíváme Figmu, takže my pracujeme ve Figmě, protože já chci, aby když my si moc úkolů nedáváme, ale když máme jako úkoly, tak já potřebuji, aby jsme k nim měli přístup oba. Aby vlastně i ten klient viděl můj progres, s čím mu já pomáhám, a to stejný já, jestli na tom pracuje nebo na tom nepracuje. A Figma je skvělý sdílený prostor v rámci vlastně toho nastavení, toho prostředí a ty si tam můžeš vlastně, všechno máš na jedné nástěnce, tak to řeknu. Jo, ty se na to podíváš a vidíš, čemu jsme se věnovali a velmi rychle vlastně jako přeskakuješ, nikde nic nehledáš. Není to nic vlastně jako složitý, je to prostě nástěnka whiteboard. Já jsem kdysi používal Kanban na všechny úkoly, na projekty a tak dál. O Kanbanu už jsme taky mluvili, tak když přesouváš vlastně jakoby tu položku z nějakého tudučka, co máš jako udělat do progresu a pak prostě, že máš hotový, pak to zaarchivuješ. Jednoduchý vlastně jako postup pro všechny, kdo mají rádi tudučka, doporučuji, kdo pracujete s tudučkama, nejlepší na to je Kanban. Já s tudučkama nepracuju. Jo, já se zapisuju do poznámek, když mám nějaký úkol, do poznámek a potom prostě jedu priorizačně a tím, že si poznámky píšu v poznámkách applovských, úplně v tom nejjednodušším programu, a nebo když píšu tužka papír, tak píšu Freeform. Takže já mám jenom dvě místa, kam dneska jako dávám svoje poznámky, takže já když nenajdu něco v tomhle, tak vím, že to najdu v poznámkách. Už dneska jsem vlastně vyrušil jakýkoliv jiný programy, ve kterých jsem to dřív psal. Jo? Když třeba dneska já hodně konzultuju věci s ChatGPT nebo s Perplexity, Claudem, v momentě, kdy mám jakýkoliv analytické věci, tak ty texty si kopíruju do těch projektů v tom Notions. To znamená, mě to nenechávám to jenom v tom ChatGPT, ale ty, řekněme, tu pomoc, nebo řekněme tu podporu, ta zjištění si potom vlastně jako překlápím do Notions, do těch jako projektů. Mám tam jako na to special poznámky, takže vím přesně v rámci toho svého flow, kam jako šáhnout si pro tu informaci. Dřív jsem to nemýval. Jo, dřív jsem fakt byl, já jsem v posledních, 2 letech na tom fakt jako zamakal, abych si to prostě vytříbřil, že fakt jsem dal strašný peníze. Za ty aplikace jsem vyzkoušel úplně všecko. Jo. Všechno, co je v tušku, na Apple, na tabletu, jsem zaplatil úplně všecko. Já jsem tam nechal 10 000. Jako fakt, jako mohl bych udělat možná hezký článek o tom. Nebo bychom si o tom mohli popovídat. Takže to, ale já mám rád, a už jsem to taky říkal několikrát, prostě ruka píše, hlava bere. Takže za mě nejlepší prostě psát si, proto já miluju ten Remarkable, ale není pro mě, já prostě potřebuji pracovat víc, složitěji, takže potřebuji ten tablet. Ale jinak by se mi Remarkable strašně jako líbil vlastně na zapisování poznámek, byl skvělej. Takže když to vlastně jako zhrnu, tak za mě je to prostě Strides, Apple Health, Notion, poznámky, Freeform a Figma. Nic víc tam vlastně jako není. E-mail a kalendář. WhatsApp, Messenger a zprávy. Jasně. Já bych zůstal ještě chvilku těch aplikací, protože to mi přijde docela zajímavý. Tvůj doktor má vlastní aplikaci, do který ti zapisuje výsledky krevních testů a tak? No, on má apku, ona to je síť, takže ono to je trošku větší, on je součástí té sítě. A tam je vlastně jako i ten rozsah, kde se ti má vlastně jakoby ta hodnota pohybovat, pokud jsi jako zdravej. Jo? A na základě toho já vidím, u čeho mám vlastně třeba hraniční hodnoty. A díky tomu ty můžeš změnit vlastně jako svůj nějakým způsobem životní styl, jo? Protože opravdu ty základní, řekněme, důležitý ukazatele tam jsou. A tím, že to děláš častěji, tak pak můžeš porovnávat, což je jako úplně super. Jasně, je to zajímavý, protože
Vlastně já jsem to ještě nikde neviděl a to mám poměrně mladou doktorku, moderní, ale vlastně ani ona tohle nemá. Tak potom se pobavíme, já ti řeknu. Dobře, super. A ještě mě zajímá ten Notion, protože jestli správně chápu, ty v tom teda si nějak hlídáš finance, ale to není aplikace na hlídání financí. Já jsem hrozně miloval Miro. Miro byl pro mě jeden čas program, ve kterém jsem dělal jako všechno, protože mně se líbilo vyexportovat si třeba reportující mail do PDF a to PDF si vložit do Miro na ten whiteboard. Já miluji ty whiteboardy. Jo, mě ten whiteboard, prostě bílá nástěnka, že jo. A ty máš vlastně prostor, ve kterém si můžeš dělat úplně, co chceš. A Miro má strašně krásný templatey. Jo, ale už těch templateů tam je tolik, že vlastně ty nevíš, který z těch nástrojů je jako nejlepší. Takže já potom jako z Mira už jsem byl jako trošku unavený, už začal být příliš komplikovaný na mě. A říkal jsem si, to není ta cesta, já chci být víc kreativní. Takže pro mě Figma je v tomhle ohledu vlastně jako lepší. Taky není bez jako problému, ale vlastně ve Figmě řešíme vlastně jakoby mentorství s klientama, dáváme tam veškeré informace, tak jak postupujeme. No a v Notion ty máš taky templatey, který můžeš využívat, takže ty si tam normálně jako přednahraješ template třeba na finance a normálně si můžeš trackovat svoje osobní finance, můžeš tam trackovat svoje finance vlastně i jako klientský, to znamená, kdy ti zaplatil kdo a tak dál. To, co je skvělé, že tam jsou ty projekty a ty databáze, že tam uděláš prostě seznam těch klientů, k ním si prostě dáš poznámky. Jo, já jsem dlouhou dobu jsem využíval Kaflow, což byl jako program, který mě do jistý míry jako bavil. V tom Notionu mám takové jako pocit, že ta moje kreativní duše jako může si víc jako hrát, že tam mám jako možnosti, které si můžu sám, že ty si tam vlastně ten svůj whiteboard, respektive to svoje prostředí můžeš vytvořit taky, jo, což je taky fajn. Uspořádáš si ho tak, jak potřebuješ ty, jo. Navíc to podporuje zase nějakou týmovou spolupráci. Jo, ale já třeba teďka jsem měl několik dnů, jsem si hrál s Microsoft Loopem, což je úžasný nástroj podle mě pro řízení nějakých společných projektů. Jo, celou tu rodinu, tý 365 Microsoftí, prostě obrovský smysl to dává. Když jsi sám na sebe, tak až takovej ne. Jo, že prostě to mě, jako je to hezký, je to super, ale já potřebuji něco, co je absolutně vlastně jako funkčního a to, co se mi líbí na Notionu, je, že to máš propojený s kalendářem. Takže já vlastně, když na něčem pracuju, tak jenom mrknu rychle kalendář, klient, nádherně to je propojený, jo, a existuje i apka na ten kalendář, že máš vlastně jako apku kalendář Notionu a to stejný potom tu apku, kde vlastně řešíš, máš tam to-do listy, jo, pokud máš rád fakt ty to-do listy, je tam Kanban, pokud potřebuješ, jo, takže díky těm templateům ty si z toho uděláš cokoliv vlastně, si z toho tam uděláš travel deníček, jo, a pak si ho prostě na cestách jednoduše vlastně edituješ, takže v tomhle ta apka funguje fakt dobře. To je super, já jsem vyzkoušel ClickUp, nakonec jsem teď skončil u Asany, ale vlastně tohle je fakt jako zajímavý využití, který já takhle nepoužívám, ale určitě se pak můžeme pobavit. Asana je naprosto skvělý nástroj, stejně jako Trello. Jo. To, co mě vlastně přestalo na těch nástrojích bavit, je to, že já jsem strávil s nimi strašně moc času. Nic jiného vlastně. Oni jsou fenomenální. Díky tomu, že ty si tam vytvoříš nástěnku, oni to dokonce v Trellu se to jmenuje nástěnky, tak ty si vytvoříš nástěnku na něco, čemu se věnuješ, nějaká oblast tvýho života a pak si tam fakt jako můžeš, ať už je to úkol, nebo je to jenom informace, nebo je to zvědomění, cokoliv, fakt si to můžeš udělat strukturovaně. Ale já jsem zjistil, že už si to komplikuju příliš, že si tam do toho dávám priority, že si tam dávám vlastně všecko. A najednou jsem zjistil, že správa toho programu, správa těch úkolů, které tam jsou, zabírá tolik času, že vlastně jako nemá smysl jako se tím zabývat, že mě to fakt krade spoustu času. V Asaně ta je perfektní na týmovou spolupráci za mě. Fakt jako jeden z nejlepších programů, protože ty si vytvoříš portfolio, to portfolio vlastně nějakým způsobem nazveš, takže pokud třeba, já nevím, řeknu tvoji práci, fotograf, video, audio, podcastový studio třeba. Jo, vezmu nějaký 4 pilíře, na každý ten pilíř budeš mít prostě portfolio a v tom portfoliu můžeš mít vlastně jako XY projektu, což je jako úplně boží, protože teprve pod tím projektem se dělají ty nástěnky s těma kanbanovejma kartama, který pak přesouváš v rámci plnění. Což ti může strašně zjednodušit tvůj projektový management. Dobře, trošku jsme se zasekli na aplikacích a Jirko, pokud narazíš na webu, na sociálních sítích na něco, co tě zaujme, co se ti líbí, jak s tím pracuješ? Tak na to mám hezký systém.
A když je to citát, nebo je to fotka, nebo něco, co si chci uchovat vlastně v rámci jako jednotného zobrazení, tak udělám print screen jednoduchým způsobem a ve fotkách si to potom rozdělím na motivaci, inspiraci a případný využití pro budoucnost. Jo, protože mě hodně některý z těch citátů jako baví i pro moji práci. Jo, já s nima fakt jako můžu jako dlouhodobě pracovat. A když je to video, tak si to uložím v rámci té aplikace. Ale musím se přiznat, že k tomu já se jako úplně nevracím. Dobře, vrátíme se k úspěchu. Co když na něčem makám, ale nedosahuju těch výsledků, jaký bych chtěl? Co s tím? 3R. Review, recalibrate, restart. 3R prostě. Úplně jednoduchý. Prostě se podívej na to, jakým způsobem to funguje, co děláš vlastně jako špatně. Jo, to je hodně o té sebereflexi. Vracíme se k sebereflexi, zase k tomu uvědomit si to, že to jde blbě. Jo? Pak se podívat na tu rekalibraci, to znamená podívat se na přístupy, co můžu udělat jinak, co můžu zlepšit. A pak restart. Zastav se a začni znova. Pokud ta jedna cesta prostě nešla, tak se zastav a běž znova. Takže opravdu to 3R je strašně jednoduchá metoda. Jo? Ale musíš si ji uvědomit a použít vědomě. Takže v momentě, kdy opravdu jako pracuješ na nějakém úspěchu, na nějakém dosažení, tak fakt se zastav. Podívej se na to, jo, protože tam může být spousta věcí, které jdou dobře. A ty si potom vlastně jenom řekneš, že rekalibruješ pouze část pro to, aby si toho výsledku dosáhl. Jo? Takže za mě tohle je nejlepší jako metoda, kterou můžeš použít. Ty jsi na kurzu před pár týdny mluvil o tom, že se musíme zaměřit na to, aby jsme měřili správné věci. Říkal si to i před chvilkou. Jak to mám udělat? Co když zjistím, že neměřím ty správné věci? Představ si produkt, který chceš prodat, nebo službu, kterou chceš prodat. Jo, prostě pokud se pustíš do nějakého podnikání, jsi freelancer nebo cokoliv, vždycky se musíš zabývat obchodní činností. Tak. A ty si řekneš, že začneš měřit nějakým způsobem ten svůj úspěch. A řekneš si, dobře, tohle jsou ty klíčové ukazatele. A bude tam počet telefonátů, počet odeslaných akvizičních zpráv, a řekněme dosah na sociálních sítích. To je to, co tě bude zajímat. To, co ty budeš jako to je absolutně špatně. Tyhle metriky jsou ti absolutně k ničemu na jakýkoliv cestě. Prostě ty na základě toho nemůžeš vidět svůj úspěch. A to je ten point, který by si měl v nějaký moment uvědomit. Můj kamarád Sergej Pavliuk, což je velký profesionál přes LinkedIn, tak on mi vždycky říká, Jirko, ty tancuješ před bránou, ale ty potřebuješ dávat góly. Děláš spoustu aktivit, kdy tančíš před bránou, tak přestaň tancovat před tou bránou a začni dávat góly. A ty si vlastně musíš říct, co to je. A v momentě, kdy to přepneš do těch, řekněme, jakoby KPIs, nebo řekněme do těch ukazatelů, do těch klíčových metrik, no tak co to je? To je přece počet uskutečněných schůzek s klientama. Ne na volání, ale počet uskutečněných schůzek s klientama. Je to počet uskutečněných obchodů. A v neposlední řadě, jaká byla hodnota těch kontraktů. To jsou přece jako čísla, které tě zajímají. Ne to, že jsi někde někam volal. Si řekneš, že jo, volal jsem 100krát a neměl jsem z toho nic. Ne, ty potřebuješ sledovat to, že už si na tu schůzku šel, už si provedl tu obchodní činnost a musíš vědět, kolik ti z toho vypadlo klientů, kolik ti z toho vypadlo reálných kontraktů a jaká byla jejich hodnota. Co je skvělé, je, že ty se pak můžeš zaměřit na poměrový ukazatele. A řekneš si, aha, kolik je můj poměr klientů versus kontrakt, průměrný kontrakt, kolik z mých schůzek vypadne klientů. A najednou vidíš a můžeš i počítat s tím i dlouhodobě, že pokud uděláš 20 schůzek, tak ti z toho vypadne 1-2 lidi, 1-2 klienti, který můžeš v nějakém čase obhospodařovávat svými službami, svými produkty a tak dál. Jo? Nebudeme se teď bavit o konverzích, já nevím, kolik je reálná konverze k tvýmu produktu a tak dál. O tom se teď nebavme. Ale bavme se o tom, že ty zjistíš, jaký tam máš vzorec. A s tím vzorcem můžeš pracovat vlastně jako do budoucna. Jak to možná shrnout tak, že pokud ty si stanovuješ jakoukoliv metriku a bojíš se, že by nebyla správná, tak se fakt zaměř na to, jestli je relevantní k tvým cílům, jestli ti říká pravdu, jestli díky ní můžeš sledovat pokrok. A jestli je dobře měřitelná, jednoduše měřitelná, možná řeknu. Jo? To znamená fakt jako nekomplikovat si tu činnost. Jo?
tahle technika se jmenuje test, jo? Když tak si to vygoogli, kdyby spotřeboval, ale vlastně díky tomu ty můžeš si nastavit ty správný ukazatele, ale pro mě stejně je to selský rozum, prostě přemýšlím. Vím, že pokud mám XY schůzek, tak z toho něco může vypadnout. Jako jestli nemám ani jednu schůzku, tak nebude žádný kšeft. Nemůže být. Jo? Ano, pokud máš produkt, který je onlineový, využiješ konverzek, já nevím, čehokoliv jiného, jakýkoliv jiného nástroje, v pořádku, můžeš mít přímý marketing a v tu chvíli můžeš dělat taky obrovský jako výsledky. Ale pokud jsi závislý fakt na obchodu, kdy prodáváš nějakou službu reálným lidem, tak samozřejmě ty schůzky dělají ty, řekněme, jako obchody. Není to navolávání. A můžeš být šikovnej navolávač, proč ne? Jo, taky může být, samozřejmě. Jo? Ale za mě vlastně opravdu se zaměřit. A pokud je to navolávání, tvůj produkt je takový, nebo tvoje služba je taková, že stačí zavolat, tak pak jo. Pak to může být pro tvůj biznis reálný a dobrý ukazatel. Ale mě víc zajímá ta konverze z těch navolávání. Kolik je to procent? Kolik je ta procentní úspěšnost? A potom ty si stanovíš, 10% klientů pro mě znamená 80% potřebných příjmů, který mám nějakým způsobem jako namyšlený. A ty si řekneš, tak to je super, tak to je ten úspěch. A už ho máš definovaný. Už přesně víš, jaký čísla ti definují tvůj úspěch. A vlastně víš, čeho musíš dosáhnout další měsíc. A když se potom chceš zlepšit, zase máš výborný vlastně jako status quo, ze kterého se odrazíš. Jasně. Já jsem si svoje metriky nastavil ne úplně na začátku podnikání, ale téměř na začátku. A pak to pár měsíců nefungovalo. Přehodnotil jsem to, nastavil znovu, vrátil se zpátky na tu cestu. A jak se mám vyvarovat toho při té honbě za úspěchem, abych nesešel z cesty? Já si myslím, že vždycky sejdeš z té cesty. Jo? Protože ta sebedůvěra, my vlastně jako lidi jsme strašně křehcí jako tvorové. A my v momentě, kdy nevidíme ten výsledek, anebo dlouhodobě vlastně nevnímáme nějaké zlepšení, tak přestaneme jako věřit. Jak sami sebe, tak samozřejmě i třeba v ten produkt, tu službu a tak dále. A za mě, taky jsme o tom mluvili, je to oslava těch malých úspěchů, těch dílčích úspěchů, je to oslava toho, čeho jsme vlastně jako dosáhli na té cestě. Problém je, že my si to fakt neuvědomujeme. Jo, my prostě vnímáme, že to je vlastně jako v pořádku, když to je jako rutinní, ne? Tak já jsem prostě dodal tady klientovi včas práci a přijde mi to, že to je prostě, jo, tak to je dobrý. Ale ty, když to vlastně neuděláš, tak ani se ti nespustí ten dopaminový systém v tom mozku. To znamená, že vlastně to se neuvolní, řekněme, ta energie pro budování těch pozitivních návyků. Ty v momentě, kdy začneš oslavovat ty úspěchy, ty dílčí malý úspěchy, že máš novýho klienta třeba, to oslav. Jo, to je dobrý. To je prostě, není to samozřejmý. Jo, pokud začneš podnikat, máš nějaký nápad a řekneš si, jo, hele, tak já to rozjedu, za každého prvního klienta, který ti dá 100, tak buď vděčnej. Tohle jsou ty věci, na které se máme zaměřit. Jo? Já vím, že děláme toho milion a prostě se tady jako chvástat malejma úspěchama, ale pro boha, to je ten základ. To je to, co tě posiluje na té cestě. To je to, co ti vytváří pozitivní návyky. To je to, že si posiluješ tu tvoji sebemotivaci na té cestě. To, co je nejpodstatnější, zlepšuješ tu sebedůvěru. Jo? V momentě, kdy prostě si řekneš, dobře, tak já do 3 měsíců budu mít 10 platících klientů. Za každého klienta na té cestě buď opravdu vděčný a oslavuj každého toho klienta. Až budeš třeba na 6 z těch 10, tak si začneš uvědomovat, že se blížíš k té realitě. A v tu chvíli už máš úplně jinou energii, protože se s těma klientama jde taky nějaký zisk a tak dále, a tak dále. To znamená, za mě prostě ty drobné úspěchy a oslava jich je ten nejpodstatnější klíč k dlouhodobému úspěchu a k dosažení těch cílů. Když tohle neuděláš, tak si myslím, že nemáš šanci dokončit to, co jsi začal. Super. Já bych to tady asi dneska uzavřel. Máme spoustu otázek ještě, ale tímhle bych dneska skončil. Rozdělíme to na 2 části a budeme pokračovat příští týden. OK, skvělý, budu se těšit. Moc díky za dnešní povídání. Vám děkuju, že jste byli s náma a budeme se těšit zase příště. Moc děkujeme. Mějte se moc fajn a naschledanou. Ahoj. Ahoj. Ahoj.